Vážené dámy, milí pánové, vzácní hosté, jsem ráda, že jste se zúčastnili této dnešní konference, semináře, setkání na téma svoboda projevu na sociálních sítích. Milí přátelé, vyslechli jste naše řečníky a nyní následuje panelová diskuze, ovšem ještě doprovázená výroky a postřehy našich hostů, kterými budou Jan Skopeček, Václav Klaus mladší, Ivan David, Daniel Vávra. Zvali jsme i Piráty, ale ti reagovali, tuším, že když vidí ty panelisty, tak se nezúčastní. Je to trošku překvapivé, protože volby se blíží a to většinou kandidátům je každý dobrý a také jsem žila v domnění, že Piráti snad o sítě a o nová média jim dost šlo, ale zkrátka nepřijali pozvání. Milí přátelé, já chci být velmi stručná, ovšem já miluji dlouhé projevy, zejména pak ty, které vedu já sama. Chci jenom upozornit na jednu důležitou věc. My se tady bavíme o svobodě projevu na sociálních sítích. Já bych jenom chtěla připomenout a připomínat, že svoboda slova na sociálních sítích začíná u svobody slova jako takové. Ta citlivost na svobodu se pěstuje a tříbí. Jen pro příklad, v Británii byla cenzura zrušena v roce 1641. Oni ji teda zase 1643 obnovili, ale alespoň už nespadala pod soud Hvězdné komory, který byl přirovnávaný k inkvizici. Ale u nás se zrušila roku 1989, respektive 90. Myslíme si, že když někde na to měli 300 let, aby si tříbili svobodu projevu, aby si tříbili ten cit na to, co můžeme a co už ne, že my to zvládneme rychle. A to říkám i s tím vědomím, že taková cenzura, jakou si s nadšením zavedli v Británii, tak daleko jsme ještě my nedospěli. Ale všimneme si toho, že ztrácíme postřeh, co se týká informací, které dostáváme. Zvykli jsme si na to, že člověk je závadný už jenom, když položí otázku. Vy se zeptáte, prosím vás, a myslíte si, že ty vakcíny jsou bezpečné? Vy se zeptáte, prosím vás, a nebudou mít, když nejsou odzkoušené, nějaké negativní dopady za 3 roky a podobně. Už jste potírač, už jste popírač. Také si můžeme všimnout, když tady kolegyně Gábina říkala o tom, jak se přepisuje historie. Já myslím, že v podstatě druhou světovou válku jednoznačně nezačali Němci, ale nacisté. Já si dokonce i myslím, že někde tady na mapě už ho hledá, musí být nějaký stát nacistán. A to jsou všecko drobnosti, které my ani nepostřehneme. Pokud chcete někoho kritizovat na síti nebo i veřejně, pokud ho chcete kritizovat, protože třeba špatně odvedl svoji práci nebo lhal, musíte si předem ověřit, jestli je to bílý heterosexuál, protože pak je kritika bezpečná. A pokud vás po těchto slovech, co jsem řekla, zamrazilo, tak je to přesně to, o čem mluvím. Jsou zde, milí přátelé, nejrůznější instituce, samozvaní lidé, kteří kádrují. Je tady nadační fond nezávislé žurnalistiky, který nedostal od nikoho mandát, aby sestavoval seznam dezinformačních webů. A přesto to dělá. Já jsem shodou okolností u jeho založení omylem byla a tudíž vím, že je to prostě parta lidí, která se dohodla, že založí tento fond. Nedávno mi přišlo od Evropských hodnot, kterou určitě znáte, mi přišel dotazník, že mapují nezávislé weby a mají proto pro mě několik otázek. Kdo nás platí, podle čeho se rozhodujeme, že budeme zveřejňovat rozhovory, příspěvky, to všechno jednak se mohou najít v obchodním rejstříku a za druhé, kde prosím vás, tato neziskovka bere tohle právo. Milí přátelé, už to tady zaznělo několikrát a já bych to možná jenom kratičce shrnula. Tady nemůže někdo samozvaně rozhodovat, co je fake news. Mimochodem polský filozof Dariusz Karlowicz, který varuje před současným liberálním establishmentem v Polsku, říká, že fake news je to, co říká pravice. Pokud dovolíme, aby pravidla soukromé firmy
byly nadřazeny zákonům státu, nebo nedej bože ještě jeho ústavě, tak si koledujeme o právní vákuum, které povede k naprosté destrukci občanů, důvěry občanů v právní systém, potažmo stát. Myslím, že kvůli tomu tady teď všichni jsme. A protože kolega Daniel Vávra se nemůže dočkat, tak mě poprosil, že chce zase přeskočit všechny hosty, protože by rád reagoval na to, co už tady zaznělo. Takže Danieli, jsou tvoji. Tak, doufám, že jsem dobře slyšet. Já ve skutečnosti bych chtěl jenom zareagovat na pár věcí, co tady padly v té debatě. Já jsem ve skutečnosti velmi rád, že přišel tady, pokud se nepletu, pan Dohnal. My jsme se snažili, a byl bych nerad, aby to vyznělo, že jsem na něj byl přehnaně nepříjemný třeba, protože my jsme zvali opravdu všechny a náš cíl je se tady klidně s nimi vesele pohádat, ale tu věc jako rozebrat a nějakou diskuzi rozpoutat. Bohužel, v zásadě jste tady jediný, což je... ano? Řekl jeden komentář. Já se to dozvěděl, jsem si váš Twitter a díval jsem se na web poslanecké sněmovny. Tam o této akci nic nebylo. Znám tu jednoho asistenta a trvalo mu 2 dny, než zjistil něco o té akci. A kdyby se Čižinský neznal s Nacherem a nějak se jako uznávali, tak by se to nikdy nedostal. Je to jak té otevřenosti této debaty pro veřejnost. Protože myslím, že tady ty ostatní lidé mimo mě nejsou poslanci. My jsme to oznamovali na všech kanálech, co máme, a snažili jsme se oslovovat i novináře, na které máme kontakty, ale takže opravdu bych v tom nehledal nějakou konspiraci. Každopádně jsem opravdu rád, že tady jste, a k tomu, o čem jsme se tady bavili, ještě bych jedno dodal. Já k tomu blokování mezi lidmi, jestli politik může třeba blokovat, jestli i zvolený politik třeba může blokovat. Já si myslím, že kromě toho, co už jsem říkal, že teda si myslím, že mezi jednotlivci je to jejich osobní věc a na rozdíl od instituce, která to dělá, tak já bych ještě teda řekl takovou věc, na naší obranu. Každý asi může pozorovat, že zde panuje tendence z jedné strany některé názory prostě říct, že jsou špatné, že to je prostě fake news nebo dezinformace nebo nenávist, a ty názory umlčet. My tohle nevím o nikom, ať už kdo tady sedí nebo za naší organizaci nebo za naše příznivce, kdo by naopak tvrdil, že by měla být umlčena ta strana, která nás chce umlčet. Já jim to právo brát nechceme. Pokud je nechceme poslouchat u sebe, tak jako mně to přijde, že je to v pořádku, ale aby někdo o naší organizaci mohl vykřikovat, že jsme idioti, v tomu jako jakkoliv nechceme bránit, nikdy jsme to neříkali. A myslím, že tady je vidět ten zásadní rozdíl, že jedna strana chce tu druhou stranu umlčet a kritizuje ji za to, že ona v nějakým osobním kontaktu třeba nechce s nima diskutovat. Zatímco ta druhá strana pro všechny, en bloc, se snaží zajistit možnost, aby mohli si psát a říkat, co chtějí. To si myslím, že je ten poměrně důležitý aspekt celé té věci. Jinak my jsme sem zvali všechny strany, které s náma v minulosti byly aspoň ochotní se bavit. Jsou strany, které nás absolutně vyignorovaly, ani nám neodpověděli na nějaké jako iniciační dotazy nebo nabídky. Zvali jsme sem Piráty, ty na to, co řekli, jsme ještě reagovali tak, že já jsem jim zkazoval, že můžou přijít klidně i se stanem, pokud jim to přijde jako, že to bude nevyvážený, že tady bude přesila, nebo já nevím, tak jako klidně, ať přijde jich víc, aby se tak necítili, nestalo se. A zase, já půjdu zanedlouho, doufám, do diskuze na nějakým podcastu s Bohumilem Kartouzem. Já s Bohumilem Kartouzem bytostně nesouhlasím, prakticky ve všem, ale prostě to, jako buď toho přesvědčit, anebo teda ostatním ukázat v nějaký diskuzi,
nějak vyargumentovat, proč to je tak je, mně přijde jako vlastně skvělá příležitost a jako podstata toho celého demokratického procesu. Když někdo řekne, že sem nepůjde, protože tady sedí někdo, s kým on jako opovrhuje, tak mně to přijde zase poměrně jako smutný a teda ukázka jeho uvažování. Jo? Prostě jestli tady někdo opovrhuje někým, kdo tady kolem nás sedí nebo mnou, tak nejjednodušší věc je sem přijít a prostě mi to jako říct a vyargumentovat, proč mnou opovrhuje a třeba přesvědčit ty lidi, co tady sedějí, aby teda změnili názor. Jestli někdo a priori řekne, že se nebude s náma vůbec bavit, tak jako zase to vypovídá o jeho přístupu k tomu, co to je prostě nějaká demokratická diskuze a liberalismus, nebo já nevím obecně. A další věc teda, Vlastimil tady naznačoval, že možná něco řeknu. Já jsem momentálně přesně zablokován, jsem zablokován asi po pátý za půl roku. Shodou okolností se to stalo pokaždé prakticky, když jsem kritizoval Piráty. Jednou konkrétně v souvislosti, doslova v souvislosti, jsem o jejich kandidáce jsem do poslanecké sněmovny řekl, že je soudružka. To stačilo k tomu, abych dostal sedmidenní bán, že jsem ji nazval soudružkou, nebyly tam žádný další vulgarity. Bylo to v souvislosti s těma sociálníma bytama. Následně teďka jsem o nich něco napsal a během asi dvou hodin jsem dostal bán za to, že jsem člověku, který patří do okruhu mých přátel a vlastně něco mi komentoval a já na jeho komentář jsem ho odeslal do patřičných míst, napsal jsem mu běž někam, tak za příspěvek běž někam jsem dostal měsíční bán bez možnosti se odvolat. Takže momentálně nemám Facebook, kde mám 40 tisíc lidí a celá ta věc je taková, že prostě já jsem si samozřejmě založil, jsou tady nějaký konkurenční platformy, jak se vždycky říká. Obě dvě ty platformy prošly jako obrovskou šikanou ze strany kartelový nějaký dohody, pravděpodobně byly jim zrušeny servery Amazonem, byly jim zrušeny účty bankovní, byly jim zrušeny nějaký softwarový ochrany, firewally a já nevím co od firm, který to poskytou, Silicon Valley. Prakticky jim bylo znemožněno existovat. Prostě protože někdo řekl, že se na nich scházejí špatní lidé. Následně se ukázalo, že špatní lidé se třeba zrovna na síti Parler, která teda byla nejvíc šikanovaná, ve skutečnosti nescházeli, tam byli obviněni z toho, že se tam scházeli ty lidi, co udělali 6. co to já nevím, co to bylo ledna nebo čeho, ten puč v Kapitolu, tak se ukázalo, že nikdo z těch lidí, co byli zatčený v souvislosti s pučem v Kapitolu, neměl na Parleru ani účet, zatímco všichni měli účet na Facebooku a na Twitteru a tam si to domlouvali. Takže Facebook a Twitter zakázány nebyly, ale byl zakázán v reakci na puč v Kapitolu Parler. Parleru trvalo několik měsíců, než se mu podařilo obnovit na dost obskurně svoje služby. Dodneška nefungují úplně tak, jako fungovaly předtím. Já na něm mám účet a mám tam 187 followerů. Za cca rok, co tam ten účet mám. To je asi tolik k tomu, jaké jsou alternativy k Facebooku, kde mám followerů 40 tisíc, k Instagramu, kde mám 60 tisíc a ke Twitteru, kde mám 45 tisíc. Takže já bych rád šel někam jinam. Bohužel, když půjdu na Gap, to je další alternativní síť, tak budu instantně označen za neonacistu a vyhodí mě z práce, protože to je síť, kde se podle médií scházejí neonacisté a je to naprosto nekontrolovaná síť. Prostě proto, protože dodržuje striktně, že nebude nic cenzurovat. Takže se tam samozřejmě scházejí lidé, kteří jiná mít nemůžou a mezi nimi jsou samozřejmě i lidé, kteří teda si třeba cenzuru by možná zasloužili. Parler je méně striktní, takže ten cenzuruje také, ale méně než ty oficiální sítě. Ale každopádně je tady vidět krásně ta věc, že já pokud na těch veřejných platformách nebudu mít prostě přijdu o to, co jsem tam budoval, tak prostě vlastně alternativa prakticky neexistuje. Jenom k tomu, že je to zadarmo, není to zadarmo, my kromě toho, že tam máme firmy a platíme jim za reklamu a podobně, tak Facebook prodává moje osobní údaje, já s nima mám smlouvu, každý uživatel s nima má smlouvu, ta smlouva má nějaké znění a já si myslím, že jsem nic z té smlouvy neporušil, takže Facebook porušuje smlouvu, kterou se mnou má a ta smlouva prostě by se měla dodržovat. Další věc je, že Facebook například líknul údaje osobní o 600 milionech svých
svých uživatelů, včetně mě, takže moje osobní údaje, včetně telefonního čísla, se osvětly na internetu a mě teď občas ráno volají nějaký lidé, kteří si našli moje telefonní číslo na internetu. Tolik prostě k tomu, že je to zadarmo a že prostě já Facebooku vlastně něco dlužím. Ne, Facebooku nedlužím nic. A další věc, Facebook navíc je ještě dominantní firma. Podle našeho zákona je to firma, která má 40% trhu. Facebook má prakticky 80% trhu a firmy, které takto v jakémkoliv jiném oboru v naší zemi, firmy, které mají takovéto postavení, už jsou v hledáčku a snažíme se jim zabraňovat nějaké jako šikaně ostatních, buď to konkurence nebo zákazníků. Tolik těm věcem, co tady zazněli, a teď už teda předám slovo kolegům a omlouvám se, pokud jsem byl dlouhý. Poprosím, aby se vyjádřil pan Jan Skopeček, český ekonom, vysokoškolský pedagog, od roku 2017 poslanec Poslanecké sněmovny. Jo, děkuju. Tohle je klub hnutí ANO, tak... Já jsem myslela, že jste se toho od toho roku 2017 nenaučil. Neznám zdejší způsob hlasování. Dobrý den. On tady moc nebyl, takže teď to... Já vás všechny zdravím, moc děkuju za pozvání. Já to téma sleduji, považuji ho za vážné. Spolupodepsal jsem ten návrh zákona, který je nějakým otevřením toho tématu v České republice. Byť souhlasím i s tou kritikou, že to určitě není zákon dokonalý a že je potřeba vychytat spoustu věcí, tak podle mého názoru vnesl do toho veřejného prostoru to téma jako takové a vnesl a rozpoutal diskuzi, jakým způsobem se k tomu chovat. Já jako ekonomický liberál nemám rád regulace a často jsem těmi, kteří kritizují, že bych chtěl regulovat Facebooky, Twittery a podobně, tak to je podle mě gro té diskuze, já bych to chtěl hned odmítnout. V České republice regulujeme nejrůznější množství firem různými ohledy a není možné neregulovat Facebook a Twitter ve chvíli, kdy je to jedna hlavní součást politických kampaní. Když se podíváte na to, kolik politické strany investují do politických kampaní, tak zjistíte, že klesá podíl nákladů na billboardy a nejrůznější tradiční nástroje, které jsme znali z předvolebních kampaní v minulých letech. Pardon, já se napiju. A klesá podíl zkrátka těch tradičních předvolebních marketingových nástrojů. A nejvýrazněji to samozřejmě ve Spojených státech, kde prostě bez sociálních sítích a bez předvolebních investic do sociálních sítí zkrátka neuděláte kampaň. A ten podíl televizních spotů a dalších inzerátů v novinách a tradičních nástrojů komunikace, na které byla politická reprezentace zvyklá před pár lety, tak to prostě ztrácí na významu. A jestliže má být demokracie stále založena na volné, férové soutěži politických stran, tak ve chvíli, kdy jistým politickým stranám budou sociální sítě jako velmi důležitý PR-ový nástroj komunikace vycházet vstříc a tyto strany na nich budou moci investovat neomezené množství peněz a na straně druhé budou politické proudy nebo jednotliví kandidáti, kteří budou mít omezený přístup na tyto kanály, tak podle mého názoru nelze hovořit o férové demokratické soutěži politických stran. A jestliže, jak už jsem řekl, regulujeme v nejrůznější oblasti našeho života, včetně podnikání, tak je hloupý argument to, že nemůžeme regulovat nadnárodní technologické firmy, které se staly monopolem v jistém způsobu komunikace politiků z voliči. Já souhlasím tady s předřečníkem, já nemusím souhlasit se všemi z vás, ale do smrti podle Voltaira budu hájit právo, aby se mohli říkat to, co říkáte, protože jestli
připustíme cenzuru a omezování slova v jednom komunikačním nástroji nebo v jedné oblasti našich životů, tak podle mého názoru je to otevření Pandořiny skřínky a o svobodu slova přijdeme absolutně. Prostě není možné připustit to, že svobodu slova budeme mít v Poslanecké sněmovně, budeme ji mít na Malostranském náměstí, když bude svolaná demonstrace, ale nebudeme mít svobodu slova na sociálních sítích. Jakékoliv omezení svobody slova je pro mě absolutně nepřijatelné. My bychom na to měli být citliví o to zvláště, jak už tady zaznělo, že si svobody slova užíváme relativně krátkou dobu od roku 1989 a nemáme tak dlouhou historii, kdy žijeme ve svobodných poměrech a o to více bychom měli být citliví na nejrůznější náznaky a snahy omezovat svobodu slova. Internet obecně je podle mě jedna z mála oblastí, kde těch regulací je co nejméně. Já bych si přál, aby tomu bylo i nadále, ale není možné tady nechat vyrůst technologické firmy, které budou rozhodovat o tom, co ať už politik nebo běžný občan může napsat na sociální sítě. Ty západní společnosti, které podle mého názoru dokázaly tomu světu ten civilizační náskok, tak ho dokázaly díky tomu, že tam existovala konkurence, a to i konkurence nejenom v tom ekonomickém slova smyslu, ale i konkurence v myšlenkách a v názorech. Prostě bylo to založen ten civilizační vzestup na konkurenci myšlenek a názorů a nikoliv na jedné povolené pravdě. A mě děsí to ta snaha ze strany některých poskytovatelů těchto služeb přistoupit na tu hru, která se v západních společnostech děje, a sice, že existuje v určitých tématech monopol na pravdu. Když si vezmeme témata, jako je klima, když si vezmeme témata, jako je gender, když si vezmeme témata, jako jsou dnešní aktivistické skupiny kolem rasových otázek, tak existuje v těchto tématech monopolní pravda, a kdokoliv z vás začne zpochybňovat ty závěry, které jsou považovány za neotřesitelnou pravdu, tak je automaticky považován za podivína, za někoho, kdo absolutně vlastně nemá ve slušné společnosti co dělat, a ten jiný názor ho dostává mimo nějaký rámec slušné společnosti. To je možná ještě horší forma toho, jakým způsobem na ty lidi působit, protože to v lidech vyvolává autocenzuru, která je podle mého názoru ještě horší než to, když vám dá Twitter nebo Facebook na několik dní ban, jakkoliv to považuji za nepřijatelné. To, že se to stalo třeba i v případě prezidenta Spojených států, byl podle mého názoru předěl, takové překročení Rubikonu, protože, ale na straně druhé, jako myslím si, že bylo dobře, že se to stalo, protože když se to týkalo lidí, kteří nebyli tak viditelnými, exponovanými osobami, tak to leckoho nechávalo ještě chladným, ale já jsem se prvně, jako, nebo ne prvně viděl, já to považuji za problém dlouho, ale co jsem skutečně jako zíral s otevřenýma očima, bylo, když Donalda Trumpa přerušovala americká televize ve chvíli, v dnech, kdy se sčítali volební lísky, to, že mu zrušili účty na sociálních sítích s prapodivným vysvětlením, které neaplikují na jiné účty, které v tom levicově liberálním směru fungují a píšou daleko větší nepravdy a daleko větší nesmysly, je ukázka toho, že ta cenzura nemíří objektivně na ty, co mluví nebo nemluví pravdu, nebo mluví fake news, ono a taky. Pane poslanče, budu vás muset postupně přerušit, protože se nám čas krátí. Velmi mě to mrzí, protože hovoříte zajímavě, a když už to, co se děje v Americe, vyděsilo i Angelu Merkelovou, tak to opravdu za zmínku stálo. Dobrá, myslím, že bude ještě prostor v diskuzi.
zkrátka, a směřoval jsem k tomu závěru, myslím si, že je evidentní, že v té cenzuře nejde o pravdu nebo o ověřitelná fakta, ale v té cenzuře omezování jde o to, že jsou omezovány pouze konzervativní pravicové postoje a politické názory na rozdíl od levicových progresivních, které mají zelenou, ačkoliv tam evidentně vidíme nesmysly, které ty lidi píší. A to je hrozně nebezpečné. Vracím se k tomu základu, že protože dneska sociální sítě hrajou roli de facto médií, které jsou také dnes regulovány nejrůznějšími mediálními radami, tak není nic špatného na tom přemýšlet, jakým způsobem regulovat sociální sítě tak, aby na nich existoval stále ještě svobodný prostor a prostor pro svobodnou diskuzi různých názorů, což je prostě základem jakéhokoliv demokratického zřízení. Děkuji za pozornost. Také děkuji a poprosím, aby promluvil také Václav Klaus, pedagog a zakladatel uskupení Trikolora hnutí občanů. Dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji za pozvání, které jsem si patrně vysloužil tím, že jsem předkladatelem toho zákona, který jsem zadal a shromážil asi 30 poslanců, kteří ho fakt podepsali, kteří se snaží hájit svobodu slova. Nejprve začnu snad nějakým icebreakerem. Já jsem nechtěl zdržovat tu diskuzi. Byl jsem tady nařčen, že blokuju lidi na internetu, tak jenom krátce. Já jsem jí mýval dosah, teď už se teda politice moc nevěnuji, nebo takřka vůbec 100 000 týdně, některé příspěvky vidělo 100 000 lidí a podobně. No a za celou tu dobu jsem zablokoval asi 40 lidí, čili to už jste museli být mimořádně otravný kreten, abyste se dostal do této 40, takže všem... Tak tohle to teda ne, mistře, jo, tak prostě mluvit nebudeme, jestli se o tom nemluvím. Teďka mluvím já s dovolením, jo, já jsem nemluvil o vás a laskavě mě nechte domluvit, jo, v rámci demokratické diskuze, protože na rozdíl od mě nejste panelista, za což já nemu. Tak za druhé, když už jste teda skočil do té diskuze, vy jste tady před chvílí před svědky řekl, že jste měl nějaké potíže dostat se na tento seminář a že byl utajen. Já jsem si tady našel oficiální web poslanecké sněmovny, jiný nemá, který má oficiální stránku harmonogram akcí, jiný harmonogram taky nemá a tady hned nahoře dnešní den, čtvrtek 10. června před všemi dalšími 50 akcemi se píše, pod záštitou poslanců Nachra a Skopečka se koná tento seminář, je to v této místnosti a tak dále a tak dále. Čili vy se tady prokazatelně lhal před všemi lidmi, ale já na rozdíl od vás ctím vaše právo vaše názory šířit. Kdyby někdo se rozhodl, že deník jen uzavře, že je extrémně levicový, já budu demonstrovat. Ale ten rozdíl právě je, že tady jste ve veřejném prostoru, můžete hovořit dokonce i agresivně a manipulativně, ale až tato akce skončí, já půjdu na oběd a vy se budete snažit mi ještě ty vaše myšlenky říkat někde tamhle v hospodě, tak to ne, jo, to je můj prostor. Tak a teď k tomu samotnému meritu věci. Ta situace je vážná, není nějakých za půl dvanácté nebo za hodinu 12, je 12:30. Probuďme se, jo, v jakém žijeme světě. Americkému prezidentovi bylo zablokovány sociální sítě. To vám nestačí. Alternativní organizace, která cenzurovala trošku méně, byla takřka zlikvidována. Máme desítky případů v Čechách, kde mladý člověk poctivě si vybudoval nějakou klientelu na internetu, dal do toho peníze, lidé mu tam drobně přispívali, byl zlikvidován, protože jeho názory byly konzervativní. Lidé, naprosto všichni, jak tady sedíme, už automaticky používáme autocenzuru. To je věc naprosto vážná a já patřím k těm, kteří v takovém světě žít nechtějí. Já jsem moc politicky aktivní nebyl, 17. listopadu 89 jsem tady demonstroval na Národní třídě a tam jsme křičeli svobodu, svobodu. Jo? Já jsem nechtěl žít v tom systému, kde někdo bude rozhodovat, co si smím myslet, co smím říkat a tak dále. To je i leitmotivem tohoto zákona, ať je dokonalý nebo nedokonalý, že druhá myšlenka, kterou chci říct, tato debata absolutně není odborná. To se samozřejmě můžeme hodiny bavit, jestli to má
být 50 milionů pokuta nebo nemá, jak to má být vysoké, jak to má být udělané, ale hájíme tuto stranu barikády a upřímně ta protistrana hájí přesně opačnou. Protože ten Evropský Digital Act jde přesně opačným směrem, zavádí ty zraňující komentáře nebo něco takového. Jo, já teď něco řeknu s Kofečkovi, tak ho tím zraním a on mě zakáže veřejně vystupovat, to je přece nesmysl. No a když jsme to projednávali v té poslanecké sněmovně, no tak samozřejmě jediná strana, která proti tomu fanaticky bojovala, strana Pirátů, no tak ty se samozřejmě snažili odročit to projednání zákona až do přijetí toho Evropského Digital Actu. O to se tam projednávala ten politický spor. No, něco pozitivního, nescházíme se v katakombách na toto setkání a v takovém hezkém sále dokonce, a za druhé zástupci lidu České republiky drtivou většinou propustili návrh zákona v prvním čtení přes zuřivý odpor. To je pozitivní zpráva, nicméně samozřejmě nebude si nic nalhávat, ta protistrana je velice dobře organizovaná a spoléhá na daleko mocnější spojence než tady pár poslanců, kteří se zrovna teďka něco usnesli. A protože já vždycky mluvím krátce, nechci zdržovat, tak řeknu ještě jednu věc. Ta situace je extrémně důležitá, myslím si, že je skutečně ohrožující, a ta děsivá věc je zhruba tato. Když se tady v České republice nějaká farta krátkovlasých hochů bude někde scházet a budou mít zbraně a budou se tam cvičit a něco by třeba chystali se dělat nebo si o to jenom povídali, tak tomu se česká společnost dovede velice účinně bránit, budou monitorováni a tak dále, a jakmile jenom trošku někde překročí něco zákonného, tak zasáhneme. Ale naprosto nikdo neřeší, že vznikne organizace, která se chce zabývat fact-checkingem. Což je taky zločin, protože nic takového neexistuje. Protože jestli povedu institut fact-checkingu já, nebo tamhle pan Dohnal, tak výsledky budou dramaticky odlišné. Protože nic takového jako objektivní pravda neexistuje. To existuje v matematice, já jsem matematik, tam se to jako dá, a ještě teda musíme trošku pracovat s těmi postuláty, z kterých vycházíme, a s definicemi, ale tam se dá jasně odvodit, jestli tvrzení V je pravdivé a odpovídá definicím nebo nikoliv. Ale když už jsme ve společenských vědách nebo dokonce v politice, tak nic takového neexistuje a jediné právo je, že lidé mají právo říkat myšlenky ušlechtilé, hloupé, chytré, pravdivé, takové či makové, a na tom souboji myšlenek se to vše odehraje a lid si to přebere. Když někdo lže nebo je agresivní, jistě se najde dostatek lidí, kteří na to budou upozorňovat, bude mít ještě ostudu a pravda nakonec klofotně, ale přece jenom zvítězí. Takže to je ta situace. Byly tady zmíněny země jako Čína a Vietnam, kde dochází k naprostému digitálnímu teroru a které donutili ty obrovské giganty cenzurovat ještě více, než je to v České republice. Já s dovolením patřím k těm, že bych se rád šel k Floridě, Texasu a dalším zemím, kteří se snaží donutit tyto globální sítě cenzurovat méně, v mém případě vůbec. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu Václavu Klausovi, a až pan Ivan David dotelefonuje, tak poprosím o slovo jeho. Zároveň vám prozradím, že je to český psychiatr, pro práci v politice má teda skutečně velké předpoklady a je poslancem Evropského parlamentu. Máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já myslím, že podstatné věci tady již byly řečeny a s naprostou většinou toho, co tady zaznělo, nelze než souhlasit. A rád bych zdůraznil, že je vůbec dobře, a to tady taky zaznělo, že vůbec máme příležitost o těchto věcech jednat, scházet se a projevovat jakýsi odpor k těm snahám, které tady jsou. Mohu být obviněn z toho, že tu diskuzi stahuji na ještě větší úroveň obecnosti, ale řekněme si, o co tady především jde. Jde tady jako všude o moc. Jde tady o moc a ty prostředky, jak si ji udržet, jak ji dosáhnout, jsou vždycky takové, jaké jsou k dispozici. Jsou země, kde to mají celkem jednoduché, protože své odpůrce střílí, vraždí, zabíjejí, hážou do hladomoru,
komorny a podobně. Jak si v zemích, ve kterých žijeme, zatím tato praxe není zavedená, čili je potřeba bojovat se všemi prostředky, které umožňují mocenské opozici nebo opozici té vládnoucí moci nebo té, které se dere k moci nebo té, která se u moci chce udržet, aby se vůbec nějakým způsobem domluvila. A je to v podstatě něco staronového, co tady bylo po určitou dobu. Tady existovalo něco, co se podobá do značné míry demokracii, protože já bych chtěl zdůraznit, že demokracie je buď to více nebo méně, a ne, že buď to je nebo není. Čili té demokracie ubývá, čili prostředků, kterými může démos lid jaksi prosadit své názory, ubývá. Já jsem poslanec Evropského parlamentu, ale nejsem zákonodárce. Už to samo o sobě by mělo být důležité se nad tím zamyslet, protože Evropský parlament nemá zákonodárnou iniciativu. Lidé volí své zástupce, kteří nemohou tvořit zákony. Ale existuje něco jako iniciativní zprávy. To jsou věci, kdy si někdo z vlastní iniciativy, anebo asi častěji na objednávku, napíše, že si přeje to a to, například, aby se více kontrolovaly nenávistné projevy, a obrací se na Evropskou komisi, aby připravila příslušný zákon, protože to je přání. A samozřejmě, že se hovořilo se tady o autocenzuře, ale obecně mezi lidmi, včetně tedy politiků, vládne strach. Strach, že budou vyřazeni, zbaveni příležitosti k uplatnění a podobně, a podle toho se chovají. Já jsem dnes ráno hovořil na takové téma, které se týkalo, jmenovalo se to konec doby klecové, že bude zakázán chov zvířat v klecích, a zdůrazňovalo se, že to je vlastně důsledkem hlasu lidu, neboť 1 400 000 lidí v 13 zemích Evropské unie podepsalo prohlášení, že chtějí, aby byl zakázán chov domácích zvířat v klecích. A všichni říkali, jak se musíme sklonit před demokratickou vůlí. Pro boha, co to je za demokracii? Já jsem to označil za nátlakovou skupinu. Když mluvíme o milionu, tak to vypadá divně hovořit o nátlakové skupině, ale to je sotva 1% lidí, kteří chodí k volbám do Evropského parlamentu. Takže jak se máme sklánět před 1% lidí, kteří co si na čem si trvají, co povede k daleko sáhlým změnám, k zvýšení nákladů, k zhoršení kvality, zhoršení dostupnosti, ale hlavně to tedy prospěje dodavatelům z mimo unijních zemí. Čili ten strach vedl k tomu, že všichni říkali, jaký to je geniální nápad, jak to je potřeba podpořit, jak je potřeba dále hlouběji a více. Čili tady jde o to, že ti lidé se bojí, a v Evropském parlamentu to vidíme dnes a denně. A pokud tady byla zmínka o tom Digital Services Act, tak tam to byli konkrétní lidé z konkrétních politických stran, včetně těch, kteří z České republiky jsou zastoupeny v Evropském parlamentu, které podporují cenzuru tímto prostřednictvím. Byla tady řeč o naší eurokomisařce Jourové. Pro boha, to není naše eurokomisařka, to je jejich eurokomisařka, která... Poprosím také, abychom ještě stihli trošku diskuze, omlouvám se. Ano, která prosazuje jejich cíle.
Jo, a poslední věta, jestliže se hovoří o spiknutí, tak to není projevem paranoidity patologické, ale je to úplně normální. My všichni se snažíme se dohodnout, spiknout se, prosazovat svoje zájmy, čili ti, kteří mají největší sílu, jsou spiknuti, prosazují svoje zájmy, mimo jiné prostřednictvím toho, že znemožňují to, aby se opozice proti jejich zájmům ohradila. Děkuji. Já vám velmi děkuji, omlouvám se všem řečníkům, které jsem přerušila, ale čas kvačí a my jsme si přáli, abyste alespoň na 2-3 otázky měli čas, jinak děkuji za tu zmínku, protože paní Jourové trošku nemohu odpustit to, že nepodpořila konec existence dvojích potravin, protože prostě Češi ten masokostní separát milují. Milí přátelé, zvedněte ruce vy, kdo se na cokoliv chcete zeptat, jako bych to tušila, ale ne, že bych vás nechtěla, ale budete stručný, prosím, protože bylo by dobré slyšet i jiný hlas. Děkuji. Ale jsem to opravdu jedinej mezi 50 s opačným názorem. Omlouvám se za to, že jsem lhal, nebo jsem špatně našel informaci o tom semináři. Já jsem se díval 31. května a tehdy tam na webu fakt nebylo. A tady ten asistent poslance mi to prostě v anále nenašel, kde se tam teda je, tak se mi důsledně, se omlouvám. Ale cítil jsem to, vaše pane Klaus, říkáte, byl to nějaký kreten. Já jsem se těch 40 lidí, co vy říkáte, zařadil, protože tak to všechny jste nazval a těch lidí rozhodně více na sociálních skupinách, kam vy nechodíte, tak se těch lidí o tom, že mají od vás blok, hlásí a určitě jenom těch, co se hlásí, není 40. Ještě bych chtěl říct, že nejsem advokát Facebooku, jenom bych chtěl, aby ta... Liboval jste stručnost, nezlobte se. Jednu větu. Aby ta regulace byla vyvážena a myslím si, že si v Británii řešili cenzuru 300 let, tak tady skupinka poslanců, která sama ještě právě se chová opačně, tak tu regulaci nevymyslí a nedělá ji udržitelně a určitě nedělá dobře. Děkuji vám. Kéž by se nám podařilo naplnit slova klasika, nikdy neudělám tu chybu, abych se hádal s lidmi, k jejichž názoru nemám úctu. Je dobře, když tu úctu budeme hledat. Pán v lila košili vzadu. Ano, s plnovou jsem, já špatně vidím na dálku, abyste mě z toho teď usvědčil. Pokud je ta barva trochu jiná, tak mám možná potíže s barvami. Chci poděkovat všem, kteří jste aktivní v obraně svobody slova, což je základ demokracie, a vážím si toho vašeho času a vaší aktivity. Věřím, že to nebude zapomenuto. Jelikož se svobodou pojí taky odpovědnost, zajímal by mě váš názor na možnost uzákonění, že pokud by někdo by chtěl vlastně svobodně vydávat na sociálních sítích, tím pádem by se de jure mohl stát vydavatelem, tedy musela by být známá jeho identita, nemohl by tedy být pod nějakým nicknamem, nebo muselo by být aspoň nějak prostě známo třeba to provozovateli sítě práva identita toho člověka, a tím pádem tento člověk by se de jure stal vydavatelem, plně odpovědným, tedy se všemi následky za zveřejňování těchto informací, a tím pádem by nemohl být z jakéhokoliv titulu omezován ve svobodě slova a ve svobodě toho, co vlastně zveřejňuje. Děkuji za názor. Díky. Daniel Vávra se hlásí. Za mě, a nevím, jestli teda za celou naši společnost, ano. Ve zkušenosti Facebook to pravidlo podle mě má, a ten, kdo tam má fake účet ve smyslu, že tam nemá pravé jméno a dokonce snad kontrolují občanky, když se teďka lidi registrují. Já vlastně... do jisté míry ty anonymní fóra, kde je opravdu naprostá anonymita, si myslím, že jejich existence je naprosto opodstatněná a správná, ale nemám nic proti tomu, když já budu vystupovat pod svým jménem a myslím si, že zákonná jakoby zodpovědnost osoby za to, co kde vykřikuje, je samozřejmě jasná. Ano, každý je zodpovědný za to, co říká. A jsem proto, aby to kontroloval stát, který má ale demokratický principy a ne prostě sociální síť s brigádou nikama v Bangladeši, nebo v Indonésii teďka, tak což se teďka děje. Teď prostě o tom, jestli někdo porušuje pravidla nebo ne, rozhodujou prostě brigádníci nevzdělaní někde v Indonésii, který neumějí ani jazyk, který kontrolujou. Takže mnohem lepší varianta je, že každý je zodpovědný sám za sebe a kontroluje to stát a ne soukromá firma.
Já musím říct, že k tomu mám opravdu takovou oblíbenou historku, kdy jeden komorní soubor hledal trumpetistu a dostali ban, tak si říkali, co asi jsme měli napsat, nebo trumpetistku, ale ne, byla to prostě ten počítač nebo ten int viděl trump a už byl ban. Takže musíte, tak si vzali hobojistu, tam nic nehrozí zatím. Kdo má další dotaz, prosím, zvednete ruku tak, abych ji viděla i já. Ano, prosím. Dobré odpoledne, dobrý den, Petr Stojan, Praha. Já se omlouvám za poněkud laický dotaz, ale zajímala by mě jedna věc vzhledem k té regulaci. Konkrétně ve spojitosti se společností Facebook. Společnost Facebook je součástí českého obchodního práva, protože já si v tomto okamžiku neumím vysvětlit nebo představit, jak byste vlastně takovou tu regulaci provozovali bez společnosti s někým. Podle našich informací, teda já teda se omlouvám, že mluvím pořád, ale tohle zrovna vím. Řešili jsme to s právníkama, Facebook je, má sídlo v Evropské unii, nebo minimálně nějakou pobočku v Irsku. Ano. A podle vyjádření právníků, se kterým jsme se bavili, se na něj normálně vztahuje evropská legislativa a měl by běžný český soud mít možnost Facebook jako řešit. Což já teda, vlastně jsem to zapomněl předtím říct, teďka míním vyzkoušet. Už jsem podal tady přítomnému právníkovi, no, advokátovi plnou moc a budeme Facebook žalovat za to, že mi znemožnil teda využívat jejich síť na základě toho, že já jsem neporušil jejich podmínky a oni mi přesto na téměř 2 měsíce znemožnili tu síť používat. Takže uvidíme, co s tím teďka český soudy udělají. V zásadě je to pokus, třeba to dopadne, třeba to nedopadne, ale stojí to za to, podle mě. Děkuju. Tyto precedenty potřebujeme. Chce se k tomu ještě vyjádřit pan Václav Klaus. Tak zase jednoznačně inkasuje tady peníze, neplatí tady daně, ale má pobočku v Irsku. Taková ta americká struktura je samozřejmě jedna z věcí, která je děsivá, protože dřív ty cenzoři museli někde někomu, že to začerňovat. Bylo jasný, že to byl CK cenzor, co začernil noviny, nebo zavolovat cyklostily. Teďka jsou to jakoby ty lidé neviditelní, ale já to nejsem žádný investigátor. Ale já si myslím, že pan Vávra je brutálně naivní v tom, když si myslí, že ty jakoby cenzurní tažení vede nějaká partička brigádníků z Bangladeše. Já si myslím, že jde o velice tvrdý politický souboj a jsou samozřejmě velké snahy, aby zasahovali ti správní hoši s vazbami na správné politické strany, samozřejmě skrytí do nezávislého hávu, ale já samozřejmě nemám žádné kriminalistické prostředky, ale myslím, že třeba paní Vachatová z Trikolory se tomu velice věnovala a našla nějaké silné vazby, to jsou čeští lidé a na ty míří ten náš zákon, případně i s tou trestní odpovědností za cenzurní zásahy. Čili já zkrátka nezdílím to, že to je jenom taková náhoda, inci splete trumfetu s Trumpem, já si mi tam dochází k vědomému politickému posouvání všeho možného a proto mě to taky tak rozčiluje, jo? Kdyby to jenom bylo, že tamhle nějaký Novogvinejec tam někde na síti něco zašmudlá, tak to třeba i přežiju, jo? No to je určitě tak, protože někdo, i když rozčlenuje ty fake news i jen počítač, tak má zkrátka někým nastavený poměrně striktní algoritmus, tak si to asi ale Danieli myslel. Nebo si to skutečně myslel tak, že je to vlastně... Co se děje určitě podle mě, ale zase je to velmi těžký dokázat, že teda určitě politické strany mají svoje PR oddělení, kde mají spoustu brigádníků, kteří se snaží zlepšovat jejich obraz a myslím, že zlepšovat obraz se dá i tím, že umlčíme někoho, kdo ten obraz poškozuje. Takže předpokládám, že se dějí organizované nájezdy na lidi, jako třeba já, který jsem se o nějaké politické straně vyjadřoval nelichotivě, byť si myslím, že naprosto korektně, tak prostě vždy po té, co jsem se vyjádřil, přišel během takřka v řádu hodin prostě bán za naprosto nesouvisející a komickou věc. Takže myslím, ano, myslím, že se to děje, nevím, jak je to institucionální, jak je to jenom prostě zneužívání těch principů, na kterých jsou ty sítě postavený. A myslím si, že na volební kampani Donalda Trumpa jsme mohli vidět, jak jsme 4 roky byli krmeni všemi médií tím, že to všecko jde z Ruska a nakonec se ukázalo, že ne. Akorát ta omluva už se nějak nedostavila, zřejmě ztraceno v překladu. Prosím, další dotaz. Ano, máte slovo. Jo.
Josef Nerušil, dobrý den. Já bych se jenom chtěl zeptat, protože působím ve veřejnoprávním médiu v Radě Českého rozhlasu, chtěl bych se zeptat, jaký je vlastně vztah facebookového prostoru veřejnoprávním médiím, protože samozřejmě bavili jsme se o tom, pokud mě něčí komentáře iritují, nechť je smažu. Pokud tak bude činit Respekt, pokud tak budou činit Hospodářské noviny nebo Lidové noviny Mafra, je to teoreticky jejich soukromá záležitost. Ale pokud se bavíme o veřejnoprávních médiích, tam je potřeba říci, že pracovníci, kteří ty sociální sítě obsluhují, a je třeba říci, že legislativa to umožňuje jak Českému rozhlasu, tak České televizi působit v multimediálním prostoru, tak pracovníci, kteří tyhle sociální sítě obsluhují, tak jsou de facto placení z koncesionářských poplatků, to znamená z peněz všech lidí, kteří se podílejí na financování rádia a rozhlasu. Já bych se v tomto kontextu chtěl právě zeptat, jaký je váš názor na působení veřejnoprávních médií v prostoru sociálních sítí a jaký je váš názor na to, aby případně byly příspěvky některých uživatelů mazány, a myslím si, že je to poměrně častý příklad, když někdo dá odkaz na, řekněme, facebookový profil Newsroomu, jo, nebo České televize, na Sputnik nebo na Novou republiku, nebo třeba i na Parlamentní listy, tak se můžeme poměrně jednoduše vsadit, že je tam vysoká pravděpodobnost, že tento odkaz zmizí z vysvětlení, že se jedná o odkaz na konspirační web. Děkuji. Tak kdo zvedne? Ano, poprosím. Já se pokusím zareagovat. Vy jste v tom úvodním slovu říkal, že pokud něco napíše Hospodářské noviny, Respekt, Akta, já, že to je jedno, protože jsou to soukromá média. Podle mě tomu tak není. Nejsem tady úplně jako znalcem mediálního práva. Na straně druhé jsme viděli, že i soukromé televizní stanice Barrandov byly často jako pokutováni, nebo bylo proti nim vedeno řízení z různých mediálních rad za to, že mají třeba nevyvážené zpravodajství nebo že zvou nevyváženě hosty do svých pořadů, a týkalo se to rovněž jako soukromé, čistě soukromé privátní televize, a proto já prostě nesouhlasím s těmi, kteří říkají, že sociální sítě typu Facebook, Twitter nemůžeme, nebo klasický liberál by neměl jako chtít regulovat, protože jsou to soukromé společnosti. Jestliže regulujeme mediální prostor, soukromý mediální prostor, soukromé vydavatele, soukromé provozovatele, tak je zcela zřejmé, že otázka o případné regulaci společnosti, jako je Facebook nebo Twitter, je prostě relevantní. A co se týče diskuze o tom, rozběhla se diskuze, nakolik novináři veřejnoprávních médií mají mít twitterovské účty, na kterých jako projevují své názory, a nakolik nikoliv, tak já se přiznám, že já jsem rád, že tam mají ty sociální, že tam mají ty profily, protože taková ta hra na nezávislost našich novinářů, která byla tématem 90. let, jakože novináři jsou nezávislí, ta tímhletím absolutně padla, protože se jako na pár tweetech ukázalo, kde jaký novinář stojí, a je to vlastně lepší, než když ten názor skrýval a vydával se za nezávislého novináře. Takhle to považuji za čitelnější a jasnější prostředí. Děkuji za ten názor, protože ona celá ta hra na nezávislost veřejnoprávních médií, která byla tak diskutována v 90. letech, je už možná přežila, ale ještě se chtěl vyjádřit pan Václav Klaus. Tak zase veřejnoprávní je podle mě fake název, jo, to je státní televize, ta není soukromá, ale tady se o to poslanci hádají, ale to jsem nechtěl říkat. Já jsem se chtěl vrátit právě k tomu regulace soukromé společnosti. Mně to přišlo, že ty příklady, které zde byly uváděny třeba s tou hospodou, nejsou přesné. Já si myslím, že to je zhruba takto. Když máte hospodu a je to vaše hospoda, poslali jste ji vy za svoje peníze, pracujete tam vy jenom s manželkou, tak si samozřejmě rozhodujete, kolik to tam bude stát, co tam uvaříte a jaký tam bude design, ale české zákony vám nepovolují, že se můžete rozhodnout, že neobsluhujete zrzaví nebo nějaký etnický menšiny nebo někoho, kdo špatně hlasoval, třeba já včera o zákoně proti covidfasům jsem byl striktně, a kdyby třeba byl nějaký hospodský, který je striktně pro covidfasy, tak by mi řekl, že mě tam nepustí, protože špatně hlasuji. A to je úplně identická situace s tím Facebookem. To je služba, kterou doručují, a oni si podle mě nemohou vybírat, že určitou skupinu lidí, ať už na základě rasy, názoru a tak dále, budou diskriminovat. O to je ta diskuze o té regulaci soukromého subjektu.
Já jsem prý tady přehlížela dámu ve třetí řadě, která se hlásila, paní Kozumplíková, tak se omlouvám a máte právo poslední otázky dnešního setkání. Ještě lépe, prosím. Vpravo. Musí to svítit. Dobré poledne, dámy a pánové, Milena Kozumplíková, Nadační fond Karla Hartiga. Dnešním tématem je svoboda projevu na síti, ale svoboda slova na síti je součástí svoboda slova a to je součást svobody jako takové. A tady jeden pan kolega řekl, že už hodně pamatuje. Já už něco taky pamatuju a to konkrétní, co jsem chtěla říci, byla návštěva Billa Gatese v České republice, kdy v určité době navštívil i jednu školu v městě části Praha 3 a tam hovořil o tom, že vstupujeme do svobodného prostoru. Nemluvil pouze o nějakých elektronických dálnicích, mluvil o svobodném prostoru. Vůbec nemluvil o nějakých chlapcích a děvčatech, kteří škrtají nějaká slova, která nesmíme používat a vůbec nemluvil o skupině lidí, která sedí někde za zdmi ministerstva vnitra a právě tak některá naše vyjádření může likvidovat. A je fakt jedna věc, že všechny ty děti se na něj dívaly jak na svatý obrázek. Já si myslím, že tato slova de facto guru této oblasti by měla být nejen vzpomenuta, ale měla by být využívána. Protože pokud by to svobodný prostor nebyl, tak jsme byli vlákáni do nějakého prostoru pod falešnou záminkou. Takže tento prostor by měl jednoznačně být i prostorem svobodným. To znamená respektující zákony a pokud je to prostor pro názory, tak ty názory by rozhodně neměly být likvidované. Děkuji. Já vám děkuji, vy jste na závěr nepoložila otázku, ale vlastně jste všechno shrnula to, oč by nám tady mělo jít. A Daniel samozřejmě musí mít poslední slovo, většinou to přibývají ženy, ale to víte, máme tu emancipaci. Danieli? Já se omlouvám, jenom taková věc, padlo tady tuším od Václava Klause, že to je cílený, že se to děje jenom konzervativcům. Ve skutečnosti už to tak není. Ve skutečnosti stalo se to teďka Igoru Chaunovi kvůli covidu. Kvůli covidu se to vůbec stalo hodně a mění se to každý měsíc, to, co vlastně se může a nemůže. Děje se to redaktorům New York Times, což je podle mě jako až extrémně levicové periodikum, tak už někteří z nich byli odejti za to, že kdysi dávno před mnoha lety někde vyjádřili nějaký názor, který dnes už vlastně není správný a byli odejti okamžitě střelbitě. Dokonce se to stalo, myslím, že New York Times nominoval jednoho svého redaktora na Pulitzerovu cenu a asi za dva měsíce potom ho vyhodil, protože někde něco někomu řekl. Takže neděje se to už jenom konzervativcům. Ta revoluce v uvozovkách požírá svoje vlastní děti a opravdu si myslím, že je to v zájmu všech, aby se tomu nějakým způsobem zabránilo. To je všechno, co bych chtěl říct. Dámy a pánové, všimla jsem si, že už nám tady debrasují nádobí, čímž nám taková malá nápověda. Čas, který jsme měli určený pro dnešní setkání, už vypršel. Mně také za 5 minut vyprší parkovací lístek a proto se musíme rozloučit. Jsem moc ráda, že jste si našli ten čas. Trošku tuším, že tady přesvědčujeme přesvědčené, ale to se na těchto setkáních stává. Je dobré, že vytváříme tyto ostrůvky pozitivní deviace a že nám záleží na tom, aby slovo bylo kryto svým významem, jako kdysi dávno byly bankovky kryty zlatem. Dámy a pánové, jsem velmi ráda, že jsme se setkali. Věřím, že toto setkání není poslední a rozloučím se s vámi tak, jak to dělám ve svém pořadu, protože tady to sedí. Mějte se hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá. Díky.